Předpovědi meteorologů se naplňují. Nové modely potvrdily vysoké srážkové úhrny na českém území v nejbližších 3 dnech. Výstrahu před povodněmi ještě zesílili, stejně tak i před větrem. Ten může dosahovat v nárazech až 90 km v hodině, na horách i více. Nejhorší má být situace v Jeseníkách, kde už naměřili za posledních 24 hodin 50 mm srážek. Od včerejška déšť prakticky neustal a půda se na většině území neustále sytí vodou. Někde už to ale nezvládá. Výstupy numerických modelů přesně spočítali srážkové ohny během čtvrtečního dne na území Česka, to znamená, že spadlo od 1 do 40 mm srážek. V noci navíc déšť ještě zesílil. Během pátečního rána jsme se dostali na srážkové ohny za poslední 24 hodin na 50 mm. K dešti se dnes navíc přidá také silný vítr. Meteorologové očekávají, že spadne 100 mm, během zítřka na návětrných stranách Jeseníků, Beskyt a Krkonoš až 200 mm srážek. Po včerejším zpřísnění výstrahy zavedl například Jihočeský kraj maximální protipovodňová opatření. Všechny obce, které disponují protipovodňovými bariérami, by je měly dnes postavit. Včera už to z vlastní iniciativy udělali například v Bechyni. Dnes ráno s výstavbou začali také v Českých Budějovicích. Protipovodňové zábrany teď ale rostou i jinde. Třeba na Frýdlantsku se rozhodli hasiči bojovat vodou proti vodě. Kde těmito technologiemi nedisponují, staví lidé stěny z pytlů s pískem. Na některých místech se totiž očekává až 100letá voda.